kvalitní popová hudba, vyhlášený raut a především okouzlení hosté. To jsou ty nejdůležitější body letošního ročníku obecního plesu ve Tvrdonicích. Ten každoročně patří k jedné z prvních společenských událostí, kterou místní společně oslavují v novém roce. Vzhledem k tomu, že ta plesová sezóna byla taková krátká, nebo některé spolky přestaly dělat obecní plesy, tak jsme se rozhodli, že uděláme obecní ples, který je otevřený široké veřejnosti, takže je to takový úvodní ples do nadcházející, dá se říct, plesové sezóny. Máme tady kapelu, která hraje moderní věci, pro ty starší posluchače dechovou třeba hudbu, ale máme tady samozřejmě cymbálku, která určitě ke Slovácku patří a samozřejmě máme tady nějaké překvapení pro návštěvníky plesu. A jak jsme se dozvěděli hned v zápětí, překvapením nebylo nic jiného než vystoupení kouzelníka Jirky Hadaše, který tu sklízel úspěchy před 2 lety a také letos se postaral o doslova kouzelnou atmosféru. Je to super, je to zábava, já si myslím, že je to jeden z nejlepších plesů ve Tvrdonicích. Účastníte se tady toho plesu každý rok? Pravidelně už po čtvrté. A jak byste ho zhodnotili, jak se vám to líbí? Velice je to moc pěkný ples, je tady bohatý raut, vinný bar, krásný program, je tady dvojí muzika, cymbálka, i moderní se hraje, dechovky, veškerý žánr, opravdu pěkný ples. Účastníte se pravidelně tady tohoto plesu? Ne, letos jsme poprvé. A jak se vám tu zatím líbí? Zatím super, kouzelník byl fajn a jídlo je dobrý. A k plesu neodmyslitelně patří také tanec a hudba, jak byste zhodnotili tuto složku? No, zatím za mě výborné, spokojený, překvapilo mě to, příjemně. Slavnostním večerem provázela hudba kapely Windband. Parta sehraných muzikantů nabídla pestrý průřez tanečními, ale i klasickými popovými hity. Na koncertě je to hodně dopředu nachystané a na plese se snažíme reagovat na to, jak se chová publikum, snažíme se odhadnout, co by si třeba rádi zatancovali nebo třeba i zaspívali, takže trošku je v tom rozdíl, určitě ano. A jak se vám prozatím hraje tady ve Tvrdonicích? Tvrdonice jsou krásná obec, jak jsem říkal už během večera, dámy jsou opravdovými královnami parketu, takže je to velmi příjemné tady, ano. Nedílnou součástí každého plesu, na kterou se všichni hosté těší, bezesporu je také tombola. My jsme šli teď trošku jiným způsobem, že jsme se snažili nachystat, že víme, jaký počet lidí je prodaných lístků, takže v podstatě každý, kdo si zakoupí tombolu, má jistou výhru, takže určitě nikdo neodejde s tím, že by byl zklamaný. Potom jsou tady ceny, které jsou jakoby navíc tomu plesu, takže potom každému, kolik je štěstí psáno. My jsme na začátku plesové sezóny, jaké plesy ještě mohou ve Tvrdonicích lidé navštívit? Po nás je krojový ples, potom je ples školy, potom je ples baškární, což jsou jako fotbalisté, ale to už je koncem fašánku. Některé plesy se nám prolínají, Tvrdonice, Kostice, protože jsme blízko sobě a školu máme společnou, takže jeden rok je to ve Tvrdonici, jednou je to Kostice, takže určitě si myslím, že si každý vybere.